Dobrý den. Rád bych vám představil nové mycí centrum sociální služby Vyškov, které jsme spustili v době koronaviru. A trochu vám představil průběžnou myčku ETE 27 od společnosti Elframo. Mycí centrum je složeno z předmycího stolu, nebo třídicího stolu jako první, druhý je předmycí stůl, pak je rohová zóna, předmycí, hlavní mytí a sušicí zóna. Na ně navazuje stůl z válečky s bezpečnostním spínačem. Začneme prvním stolem, který je třídicí, je zde umístěný drtič odpadu. Přecházíme na část předmytí. Je zde specifický požadavek mytí tabletového systému. To jsou nerezové kryty, páci, příbory a samozřejmě hrničky a podobně. Myčka ETE 27 je dvourychlostní myčka, tunelová, košová, která má velký výkon. Součástí mycího centra je i úpravna vody, kde probíhá změkčení vody. Je zde centrální úpravna, řešená tak, že vodu ohříváme, nebo v podstatě mícháme, studená teplá voda. Zde je směšovací ventil a přes změkčovač jde voda zpátky do systému, který vyústňuje pod myčkou. No a následně zde je mycí centrum, kde vidíte plné kráse. Zadání uživatele bylo jednoznačné, chceme mít co nejvíce druhů nádoby, co v nejkratším čase se špičkovým výsledkem. Proto vám doporučuji myčku ETE 27 dodávané firmou Miroslav Bílek MB Gastrotechnika. Vkládání košů do myčky ETE 27 je tímto směrem. Nesmí se dávat obráceně o 90 stupňů, ale tak jak... Tak je to... Můžete i úplně jako ústě na sebe, já jsem jich tam dal tak doma. A... Let's go.